Takže, čaute lidi. Vítejte na serveru VOD EU1, což je World of Tanks. Ano, mě taky na serveru VOD EU1, takže... Ano, je tu se mnou i Petr. Dragon 350. Cože? Moje jméno, Dragon 350. Jaha. Takže s Dragonem. Takže s Peťou. Ty se jmenuješ normálně, já to budu říkat Pavel. No teď já se jmenuju Pavel. No však, aha, jo, no však jo. No však jo. Hej Peťo, já ti dám teď pozvu do ty, jo? Na toho mostu. No jo. Takže, já dám střih, počkejte tady. Já nebudu dávat střih, jinak Petě taky natáčí. Jakže se jmenovala ta mapa? Na Westfield, nebo jak tak? Na dvojitý vlvem. Jo, Westfield. Westfield, Počkej, hledám. Jo, tady. Takže teď si dáme skoky. Westfield. Budu skákat jako vždy s Wolverinem, nebo chtěl jsem. Wolverine je rychlej. Hej, on je tady i novej šéf. No ale to nesli. Ne, asi. Jsem tě pozval. Ty jsi ho pozval? Ne, tebe jsem už pozval. Aha, jo. Jo lidi, já to natáčím jako vždy na telefonu. Já jako vždy na tabletu. Takže prohodit, jo, dobrý. Go, go, go! Tak a dělej. Kdo má rychlejší... Rychle. Čekaj, kdo má rychlejší tank, ty nebo já? Já, ty. Já ho nemám moc rychlej. 40 km za hodinu. Westfield. Westfield. Ježíši, ty tady ještě nejseš, ty máš tak pomalej internet, ty jo. Co? Tak čekajte, já dám teď střih, než to začne. Tak jo, jsem tu, jsem zpět. Sorry za ty hodinky. Jak děláš ty střihy? Jednoduše, takový 2 čárky tam jsou. Hej, víš kam pojeď? Jaký 2 čárky? Jako když natáčíš, jo, máš to tam. Jo, tak máš po pravé straně, já nevím, jestli ty to máš na levý, to je jedno. Tam máš takový jakoby 2 čárky. To když zmáčkneš, jo, tak máš to. Jako u nějaké strany na pravé? To je jedno na jaký, já nevím na jaký to máš. Víš, kde se setkáme? Já to tady bohužel nemám. Aha, tak to blbý. Víš, kde se setkáme? Kde? Sektor C2. Na rozjezd. Na C2, jo. Jo. Už tě tady musel vidět. Nebo ty jsi u toho mostu. U toho mostu. Jo, tamhle už tě vidím. Pojď sem. Na sebe se podívaj. Já tě nevidím. Teď jsem střelil. Vystřelil do toho mostu. Jo. Za tebou. No, a tady ještě vidíš? Jeď ke mně. Ne, tady to je dobrý rozjezd, víš. Pojď. Tím směrem, jo? Mě vidíš, ne? Ne, nevidím. A jo, tady. Hello, my friendly. Dělej, pojď. Už tady na tebe čekám. Ty vole. Po mně nestřílej. Ještě mě zabiješ, já chci mít full hápka, kam dojedu. Sekáš se mi. Motor, když jsem si ho teprve koupil, takže... Takže já mám ale právo taky na tebe střelit a ubrat ti. Jo? Podvěž. No tak... 58. Ale furt má víc. Jak to vyřešit? Rozstřílet ho. Jo, a pojď jakoby furt sem takhle dozadu, jo, za mnou. To mi to ještě rozstřílí. Dělej, pojď. Hej jo.
Sektor C2? Jestli to lidi jako vidíte, já nevím. Ale určitě budu točit videa z What the hell? What the hell? Jo, kdybyste si někdo nevěděli, co to je, tak si to napište do výhled, do Google. Do vyhledávače World of Tanks, no to máte. Když se to takhle, můžu to tady napsat. Napiš to i mě. Když to tady vidět, tady toho moc není vidět, takže ty to řídíš všechno jednou rukou. Ano, Já jsem si to tady opřel. řídím všechno jednou rukou. Takže já jedu jako první, jo? Kdyby se mi to nepovedlo, tak si potom dáme ještě jednou. Já jedu, dělej, pojď tam, počkej. Nebo najdi si stopnout k tomu mostu. Ne, já pojedu jako druhej. No tak pojď. Pojď. Dělej, jeď. Veď já tě vidím na mapě. Já tebe taky. A už se rozjíždím na 50, 60, 70 dokonce až, tyjo. Už na... Jestli tě nezabiju, jestli můžu vystřelit. Nemůžeš, mě rozpstýlíš. Vidíš to, co děláš? Mě akorát tu kozly ruce z toho. To neskočím. Zastav! To já neskočím! Do prči! Uvítací zpráva. Posádka vyřazena. Tak dáme znova. Tentokrát... Víš co, dáme si teď šetu. Ne, čekej. Tak rychlejší tank si dám. Tak jo. Já nevím, ale jaký. Jedu první jako já, budu skákat s tímto tankem. Jako čekej, já nevím, jaký si vzít. Vem si nějaký prostě placatej. Aha, tak to už mi je jasný, který chceš. Jen ti to nenabere takovou rychlost. To je jedno, prostě skáč, teď skáču já, no? Hej. Ty to potřebuješ blíž s tím kávečkem, já jsem nahoře hned. Já jedu asi 60 kiláků za hoďku. Já jedu asi 70. To ne. Ne, na BT7 nemáš. Na BT7? Ne. Já mám když... Hej, až bude mít ISK, jo, 7. Čekej. Až bude mít ISK 7, budeme taky skákat přes most. Hej, já tady pustím tu... Já jim tady... Víš, co by to chtělo? Ano. Nějaký dlouhý tank a dost rychlej. Jedeš a přeskočíš to úplně si... Teď je dlouhý tank. Víš jaký? Hej, víš co, až bude mít všechny tanky, tak si bereme mouse a s tím to budeme skákat. S mousem. Nevíš, jaký je nejdelší? Jaký? KV 220. Tak to nevím, jak to koupit. Já taky ne, já jsem ještě objekt, něco takový to dělostředstvo. Tak KV 220. Hej, to je dlouhý, jo. To je 3x větší než já tohle. To je 2x větší než tato je KV1. Takže já budu u mostu, a ty se rozjedeš. Jo? Už je stalo, už jedu. Tak čekej. Tam, jak jsme v tejkon stáli, jo? Tak tam zastav. Můžete to třeba zkusit střelit. Zepředu. Jestli tě prorazím, víš. Ježíš, já teprve budu u toho velkého města. To mám ještě daleko. Na káme ne, ale na BT se Takže jo, takže jo, lidi, já zatím dám stříhne, až tam dojedu k tomu mostu, tak zase tady budu zatím. Takže jo, lidi, jsou zpátky, teď tady bude skákat Petr, takže já si na něj hned zamířím. No tohle a můžeš skákat. Ty jsi debil.
Lidi, já teď budu jaksi trochu nadávat, takže chvilku. Takže jo, lidi, se zpátky, jak můžete vidět, Petr se odpojil. A už je znova tady. Mně se to nepovedlo přenést. Sakra! Teď budeme hrát bitvu, ale ne za takovou. Budeme... Já si koupím BT7. OK. Okay. Mám už dost peněz, takže bych si mohl... Ale mám právo. Hej. BT2 stačí. Mám právo zabít teďkon já tebe. Jo, mám právo na to. Ne. Nemůžeš. Můžu. Nemůžeš. Můžu. Nemůžeš. Takže vypínám jak Skype a taky vodko. Ne, tak dobře, máš právo mě zabít. A štěstí. Tak jo, lidi, Ale čekej. já chci skočit z týdle. Pak mě můžeš zabít. Dobře, tak čekej. Fuj. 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 Co prdele. Takže jo, lidi, jsou zpátky. Teď, jak začala bitva, tak teď jsem viděl a byl jsem nahoře. Ty jsi zase dole. To je rychlost. Ty jsi dole? Já jsem nahoře. Já už tady na tebe čekám, než ty pojedeš a než skočíš. Už tady čekám. Takový, to je rychlost. Hej, poslouchej, takový. To je rychlost. 2 kilometry za hodinu. Tak jo, čekejte lidi, já se tady líp naúhluju. Tak. Teď nebudeš střílet. Ano, budu. Nebudeš. Budu, až skočíš. Nebudeš. Tak ti zabiju ve vzduchu a poletíš ještě dál, víš. Já jsem na to přišel. Jestli další bitvu mě můžeš zabít. Ale budeš mít taky BT2. Jo, můžeš mi klidně, hele, to je velká nádrž. Co? Kde seš? Už jedu! A to mám this one. Takže jo lidi, já už si tady zaměřuju hezky. Teď to. A bude se střílet. Jak to dělá zaměřeno, neboj. Neskočí. Já jsem zůstal ve vzduchu. Takže to skočí. Lepší motor. Tak čekejte zase lidi chvilku. Takže lidi jsou zase zpátky, teď to bude standardní bitva. Co předtím mě zabil, tak teď zabiju já jeho. A jdu na svou oblíbenou kempu. Takže lidi, až bude vyřízený, já se ozvu. Nebo až budu vyřízený já. Hej lidi, teďkon koukejte, kde já jsem. Mě tady nenajde. Takže můžete se podívat i na moji, já jsem se zabudl. Takže jo lidi, takže já jsem vyhrál, protože on se rozdrtil. Ano, já jsem se zabudl vlastně. Hej, víš co? Ještě vám to klidně ukážu, koukejte. Týmový skóre. Hady. Přímých zásahů 0, vypáleno výstřelu 4, průstřelů 0, explozivních poškození 0. Je tam vzdálenost 1,95 km. Joj. Je tu, jo, trojkový dělo. To prdele. To nejlepší. Tak já si taky tam vylepším. Kurva, já potřebuji 36 000. Aha. Pěkně jsem si to upravil. No a teď ho tady můžete vidět na webkameře. Směj se. Bitva. Já tě vidím taky na webkameře, takže. Už ne. A byl jsi tam. Ty taky. Takže aspoň lidi vědí, jak se to tak aspoň lidi vědí, jak to tam vypadáš. Jo, kdybyste věděli, jak vypadám já, tak vypadám takhle. You don't